Ahoj kamarádi, já jsem Mit a dneska se po dlouhatánské době, přesněji po celých 1156 dnech, což je více jak celé 3 roky, vrátil do shopu Haciva. Kdyby se vám před takovouhle dobou narodilo dítě, tak teďka už umí jezdit na tříkolce, samo si otevře dveře a je dokonce tak vyvinuté, že umí i používat jednoduché nástroje. Prostě ten skin dlouho nebyl ve hře, ok? Protože vypadá jako takový kříženec myslivce, dřevorubce a středověkého barda. Jeho dnešní challenge jsou pouze zbraně z lesa. Otevře čestku mimo les, bam! Challenge končí. Sebere zbraň někde jinde, konec. Jenom se podívá na zbraň. Actually, dívat se může. To je úplně stejný, jako když jste ve vážném vztahu. Ne, dobrý. Dost bylo přirovnání. Dejte like, pokud jste jako dítě nic nestrčili do zásuvky. Odběr, aby vám neuniklo žádné další přirovnání. A můj supporter kód je TOPMITRANDER. Myslete na mě, až si někdy budete brát cokoliv ze shopu. Díky a teďka už video. Tohle je pro mě tak strašně záhadný skin, dámy a pánové. Řekněte mi, co je zač, jo? Řekněte mi, co tenhle týpek je zač podle jeho outfitu. Já nevím už. Podle té sekery bych řekl, že je to prostě dřevorubec. Ale potom má na hlavě takovou čepku, díky které vypadá jako nějaký šaolinský mnich. Ty boty taky úplně nevypadají jako do lesa. Podle outfitu podle mě spíš vypadá jako nějaký bard, který cestuje po světě, vypráví svoje příběhy a příběhy druhých. Ale nemá žádnou liru nebo nějakou kytaru, cokoliv, na co by hrál. Takže strašně zvláštní skin. A potom se ještě podíváme do toho jeho baťušku, jo, protože to je taky zajímavý. Jo, a mimochodem jeho glider je něco jako loutkové divadlo. Takže by to byl pocestný loutkař, ale dívejte, jo, co má v tom baťohu. To je strašně random, jako by tam měl sůl nějakou, jo. To je v tom jeho batohu, jako řekněte, prosím. Jsou to šutry? Je to sůl? Je to pepř? Já nevím už. Doufal jsem, že tahle královna mi poradí a řekne mi, co to je, ale jenom prostě na mě střílela ze zbraní, no, takže nic moc, jo, moc příjemný zvuk tej sekery, ale. Ten je hodně dobrý. Já jsem malý mysliveček, kamizolku nesu. Někdo mi podpálil můj baráček. Radši s tady má zmiznu. Hoši, tady prostě vidíte, jak je pumpa úžasná. Další, někdo další. A, mis. A, nestačila jedna rána, ale za to jsem se mohl sám, to bylo strašně divný. OK, teďka už se soustředím. Padáme teda Weeping Wood, protože jsem to ani vůbec neuvedl. Vůbec jsem se k tomu nedostal, že můžeme hrát loot pouze z lesa. Weeping Wood je naše jasná volba. Největší les je právě tady Weeping, takže proč není tam. V každém případě nahodil jsem jeho novou variantu, kde teda už nemá loutkové divadlo na tom svém glideru a je ohnivý. Takže tahle verze se mi líbí určitě víc než ta původní, ale ztrácí své kouzlo, no shit, nic nemám. Tahle ztracená sirena, ale také, takže to je dobrý. Přijde mi, že ztratil takový ten svůj mýtický nádech, jo? Takový to jeho kouzlo, čím byl tak unikátní. Jste nevěděli, co se o něm myslet. To s tímhle stylem sice ztratil, ale vypadá hezky. Kámo, všude jsou. No dobrý, jasně. Got it. Au. Tebe mám? Oh, někdo další. Zkusím dát medkit. Můžu postavit dvě stavby, je tady další člověk. Myslím, že zdrám! Tyjo, tady chodí hodně lidí do lesíka. Kdyby to pořek? Jsem blázen! Mama mě nechala vyšetřit. Kámo, proč to nedalo hit? Tyjo, tohle slyším, má zlatou kombatku. Jako kombat AR-ko, myslím. Bude dávat neskutečně. Ochu, se mnou nechceš vadit, už mám zlatou kombat AR. Ty krásno, že tady je jináčí akce ve Weepingu, to jsem vůbec nevěděl, že tady chodí tolik lidí. A i náš loot je fajn, náš lesní loot je úplně v pohodě. Pojďte, ty krásno, ještě brána, zkusíme chytit harpunou. Mami, oh, tady hoří i krp, tyjo, to je krásný, že, dívejte. Lehnu si tady na svůj shooter k ohňu, to je příjemný, oh, relax trošku ve Fortniteu. Chceš bočour! Bum! Byl to robot. Ještě bych to chtěl vyměnit harpunu za něco, ale to je v pohodě, protože to potom můžeme vyměnit za shieldy, že jo, které můžeme hrát odkudkoliv. Lana pro nás má miníčka, let's go. Tyhle týpky bych teoreticky mohl ještě vylutit, ale jsou už mimo zónu. A máme rybku jednu, jdem do toho. Co vy na to, voice? Bum! A sakra, vyžral mi ho! Nevím kde je. Já myslím, že jsme ještě v lese, ale nevím, jestli tady něco chceme z nich vůbec. Zpátky do týmu přibyla harpuna, my jdeme kilometr do zóny, výborně. Ani jedno auto na parkovišti, zrada. Musíme se svést na tomhletom prasetí. Prasátko, svez mě. Dobrý, to mě nesveze. Opouštíme můj rodný les, nemám z toho dobrý pocit. Oteďka
To všechno může jít jenom z kopce. Já vím, že teďka jdu do kopce, takže to je ironie, ale chápete mě. Já nevím. Aha, takže to Česko vlastně otvírat nemůžu už, no dobrý. Málem jsem to pokazal. Dostáváme se do velice nebezpečné části teďka. Odstřelovačů s ohnivou sniperkou. Teda i přesto, že jsme taky ohnivý mužík, nám může uškodit. O, tenhle hill můžu hrát teda i mimo les, ale tohle už si nemůžu. Tohle předpokládám boťor, nebo není? Možná to actually nebyl boťor. Jdu zpět, byl to boťor, podle lootu. Koho to tam vidím? Až tady vidím jednu dobrou věc, jsem žíznivý hacivat. A taky hacivat, který možná dá 10 kg tuhle hru. Wow, to nebylo špatný. Ta zlata docela dává! Já dal 3 kily během pár vteřin, hoši, teďka. No tak tohle bylo insane. Ty krás. Au, čo, ty vado, ten typek má aim. Oh my god, kamo. Dobří aimři v téhle hře. Všichni tady mají dobrý aim, to se musí nechat. Čili to auto. Ohohoho, vře on. Tak to je dobrý blázen. Toho respektu. Už máme poslední náboj v naší harpuně. Už ji budu muset asi zahodit. Tak dobře nám sloužila doteď. Ale necháme si do konce, musíme s ní vyhrát hru. Oh, moc lidí na jednom místě, Oh, aha, další královna, jasně. Kam jde po mě ostřelovač? Bum. Pátky harpunu, prosím. Kde seš, kámo? Aha, už tě vidím. Ty jeden šílený blázne. Štípla. Kam jdeš, kámo, tam není zóna. Hoši, vím, jaký je můj cíl, zabít tohle typka harpunou. Uděláme to podobným stylem, jako se používala mytika. Víte, co myslím, o jaký mytice jsem mluvil. Sakry, že mě v baráku, to úplně nesnáším. Potřebuji přesně vidět, kde je. Dobrý. Výborně. Tak, v pohodě. To je ono, baby, to je ono. Pojď. A já potřebuju, kámo. Tak. Uděláme spolu srandičku, jo? Ne, ho vystol! Aha, to se nepočítalo. Dobrý, ta harpuna se nepočítá, když netrefím. Tak to je výborný. Ne, tentokrát se to počítalo! Ne, hoši, já to pohnojil! Já jsem pohnojil epický konec! Já si myslím, dámy a pánové, že nastal jeden z těch dnů, kdy musíme obdarovat někoho jiného. Myslím si, že tenhle roztomilý hráč od nás může dostat ven. Už jsem dlouho nebyl takhle štědrý.